Já vás vítám u další hledačky, tentokrát z lesa. Tak je červen a půjdeme se podívat do lesa, protože pole jsou všechny zase tý zrostlý. Takže půjdeme les a uvidíme, jak to v lese bude vypadat. S IDčkem 11-12. Tady jsme měli nějaký 2-3 cm pod povrchem tohleto víčko od fajfky. Docela hezky zachovalý. Trošku jsem to očistil už kartáčkem, jo, takže jinak to bylo plný hlíny. Ale nevypadá vůbec špatně. Fakt vypadá dobře. Tak z toho mám docela radost. Jako další nález s 11-12. Tady máme dvacetník se snopama. Ale ten je špatný. Ten bude ošklivý. Tak aspoň něco, každá mince se počítá. Tady jdu takovou starou cestou, takhle to vede dolů, takový úvoz. Je tady ještě jeden vedle tu stará cesta, já jsem moc zvědavej, co tady najdem. Nahoře byla ta tabatěrka, ten zbytek od fajfky. A teď tady mám takový nález, teprve zvuk. Ale 39-40, což je nejvyšší číslo vůbec ze stupnice Vanquishe, tak jsem zvědavý, co to je za bordel. Takže s tím velikánským IDčkem, to je takovýhle víčko od plechovky. A řvalo to pěkně. No nic, tak jdeme dál. Jako další v tom úvozu, jak jdeme, tohle nás ještě čeká, tak mám tady knoflík s číslem, no, jestli se to zavostří, to zkusíme dát sem, vypadá, že je tam 5 nebo 6 možná to bude, 6. Takže se uvidím, musím podívat, jak je to číslování těch vojenských knoflíků. Co to je, ale jestli 5, 6, no uvidím, až to víc očistím, víc to momentálně nejde, je tam ouško, to je ještě dobrý, ale už je teda značně sežraný. Takže tady byl ten knoflík s tím číslem, s tou 5 nebo 6, to ještě nevím. A tady hned se signálem 11 je další knoflík. Nevím, jestli to bude arzen bronzák. Takový ten několika hran, ale je trošku připadáme světlejší na arzen bronz. Ale uvidím, až to očistím lepší doma, protože teď to očistit lepší nejde. Jenom takhle. Souška. No tak, hele, uvidíme. Takže jdeme úvozem dál. My jsme měli ten knoflíček a tady máme další signálek. Krásná 16 v 10 cm. Tady na mě vypad. Jdeš pryč v rouku, tady na mě vypad od značek. Je to nějaký všesokolský sled, jestli vidím dobře rok 1935, jestli tady ještě na konci další rok, nevím, ale vypadá to na ten 1935, což je zajímavý je to, že z druhé strany vypadá takhle, že tady je i ta jehlice, že ta tady vydržela.
Že normálně to tam fakt vydrželo tolik let, že není ulomená. Tak to je moc hezký nález, to je pěkný. Jako další nález, hned tady za tím odznakem, tak tady je další. A jsem našel takový krásný plecháček, bohužel tam žádný penízky nejsou, to je škoda. Ale nevadí. Snaď příště se podaří, budeme doufat. Tak po dalších pár metrech máme tady další signál, tentokrát byl trošku už mincovní. 17. Jsem to trošku očistil, protože to bylo černý jako blázen. Myslím si, že to je jedno fenik. To vypadá na jeden fenik. Ale jaký bude, netuším po očištění. Snad něco vykřešu, no uvidíme. No, něco tam snad bude vidět. Tak uvidíme. Jako další v pořadí, tady mám takový zajímavý signál. Docela vysoká 12. A po, když se pojďme, co to je. Vypadá to na knoflík. Takovýhle se lvem. Jestli to je lev, asi jo. Tady chybí pravděpodobně ouško, ale jistý si nejsem. Myslím si, že jo. Takže takovýhle něco, nějaký lev. A to je docela hezký. To je docela pěkný. Tak z toho mám taky radost dneska. Jako další signál, tady mám docela pěkný vysoký. 23-24 mincovní signál. Tak jsem zvědavej, co tam bude. Když by to byl nějaký krojcr. Ale mohl by to být krejcar 1860 vejš. Tak uvidíme. Tak asi tak 3 cm pod povrchem. Není to krejcar. Když se na to podíváme, že je to 50. Nevypadá už vůbec špatně. To vypadá dobře. S tím takhle do stínu. Ten, co jsem našel minule, ten očistil z jedné strany. No a tenhle uvidíme. To teď tady čistit na místě nebudu, to ani bych neudělal. Tak dobrý, tak aspoň něco. Jako další nález tady máme s IDčkem 16. De facto 2 cm pod povrchem. Takovýhle pěkný efektní vysací zámek. Pěkný kusanec. Tak ten se tady taky může válet spoustu let, jak je rezavej. Jako další nález tady máme s IDčkem 16. Takovýhle krásný knoflík. Ten je docela velký. Jsem zvědavý, jak bude vypadat ještě po vyčištění. Tak takovýhle druh ještě nemám. Tenhle vyboulený. Tak, měl by to být teda Arzenbronz. Tak uvidíme, jestli si něco ještě dostanu. Tak na závěr tady máme takhle na cestičce. Máme tady
Hezky. 17-kový signál. Je to šestá známá kačka. Naše zlato. No, z druhé strany špinová, to nebudu ani čistit. Máme se tadyhle. Dneska taková rychlohledačka. Ještě sem půjdu. Co jsme tady dneska našli za hodinu a 3/4. Takže nějaký mincičky, ale asi lepší jsou tyhle věci, ten odznak. Tady to víčko. A tady asi ten knoflík, nebo co to je s tím lvem. Jinak tam to je takový normální. A jak se zase uvidíme zřejmě příště. Takže se těším u další hledačky a nashledanou.